Dalším bodem šestý je přehled termínů jednání zastupitelstva města v roce 2016. Rada se zabývala tímto tématem ve své radě číslo 16/28/2015. Ve svém usnesení konstatuje nebo doporučuje zastupitelstvu schválit termíny zastupitelstva města v roce 2016 následně. A to první zastupitelstvo v roce 16 by bylo 27. ledna a dále 23. března, 22. června, 21. září, 14. prosince roku 2016. Tak, diskuze, ano. Já bych ráda navrhla protinávrh proti navržený termínu. Z toho důvodu bylo nám rozdáno, tak bylo, abyste měli ty termíny před sebou. Protože po zkušenosti z loňského z letošního období, kdy se nám nakupilo poměrně dost bodů k jednání na jednotlivá zastupitelstva a seděli jsme tady dlouho Tereza navrhovala, abyste ty termíny zkrátili, přiblížili k sobě, abychom ten program a materiály projednávali tak nějak průběžněji. A jsme si dovolili navrhnout protinávrh usnesení s nově uvedenými termíny, tak jak je vidíte před sebou. S tím, že držíme to, co navrhovala rada, aby byly vynechány prázdniny, kdy mluví se na dovolenou, člověk si má odpočívat a nemyslet na to, že má zastupitelstvo, co má připravit a tak. Tak si dovolujeme navrhnout teda protinávrh, který zní, zastupitelstvo města schvaluje následující harmonogram zastupitelstev pro příští rok 2016. 20. ledna, 2. března, 27. dubna, 29. června, 7. září, 2. listopadu a 14. prosince. Vede nás k tomu skutečně jenom to, abychom ta jednání neměli tak dlouhá. Tak já bych na to zareagoval, takže to je jistě oprávněný požadavek, mám takové promyšlení, ale jak již bylo řečeno předem, v některých případech bylo by dobré, kdyby to dostali předstihu, protože rada se zabývala tímto materiálem, prostudovali jsme si kalendáře, nyní vlastně přijde program, který já tím můžu říct, že může být velmi zajímavý nebo prospěšný. Ale když jsem na to připravil, protože tady nikdo z nás nemá svůj kalendář, takže my máme jeden návrh, pak je druhý návrh, nezbývá mi hledá navrhnout, aby jsme toto, tento bod odročili, a na příštím zastupitelstvu ho přijali, ale musíme se na to podívat. Pokud byste souhlasili, bylo by opravdu by to stálo, jak se to poslat to nevím, ale já nevím, kdy já mám. Já se obávám, že tento bod nemůžeme odročit, no. Že v těch termínech jednání zastupitelstva musíme nějakým způsobem vydat usnesení, protože nás tomu zavazuje to usnesení z začátku roku, kde je řečeno, že na posledním zastupitelstvu jsou vydány termíny jednání zastupitelstva na následující. Takže už je diskuze, takže můžeme diskutovat. V každém případě, jak říkám, bylo by prospěšnější, kdyby se to dalo trošku dřív, protože jsme se o tom mohli domluvit. Samozřejmě by to bylo... Nikomu to nedělá žádný problém. Mohli jsme si prostě to probrat. Já tam nevidím v těchto termínech žádný problém. Ale akorát nevím, kde se nachází. Já tomu mohu podotknout pouze to, že pokud bychom dostávali materiály pro zastupitelstvo s větším předstihem, nemuseli bychom reagovat na poslední chvíli a sám jste na začátku uvedl, že jsme ty dva materiály, které jsme posílali v pondělí ráno nebo v neděli večer, já nevím, že to odešlo tu letochou, tak že jsme je poslali pozdě. Materiály jsme dostali ve čtvrtek, což je skoro jako nejzazší termín tomu, kdy podle jednacího řádu máme materiály dostat. Takže je to taková hra kočky s myší, že vy nám to pošlete jako téměř na poslední chvíli, my teda, když si to stačíme prostudovat, promyslet, tak zase z vaší strany se dozvíme, že to posíláme my pozdě. Takže je to vstřícný návrh, který se dotýká nás všech, kteří tady sedíme, i ti, kteří tady momentálně dneska nemohou být. A
snažíme se pouze o to, abychom se vzájemně nezatěžovali nadměrnou, prostě nadměrným vysedáváním po večeri, protože každý sem chodí když skončí své zaměstnání. A prostě nevidím v tom nějaký kontroverzní bod, abychom prostě nemohli říct, že prostě nemůžeme zkrátit termíny zastupitelstva tříměsíční periody na jednom tomu přibližně dvouměsíční, tak aby to vyšlo. Pan tady se úplně hlásí. Já si myslím, že to není pravda, jak to říkáte, protože ty materiály nebyly schválně posílány na poslední chvíli podle jednacího řádu. Ten důvod byl, protože se na poslední chvíli dělala ještě uzávěrka prostě učení, aby stihl ten materiál čerpání nebo upravil na zkoušku. A ten program toho zastupitelstva byl na městské radě schválen s dostatečným předstihem. To máme 14 dní nebo 3 neděle. Už v zápise z rady byl navržený program jednání zastupitelstva. Poté následoval další rada, kde jste mohli ty materiály poslat. To není, že vlastně vy se dozvíte, co bude na zastupitelstvu až 5 dní předem. A to rozhodně není. My jsme nedostali ani informaci, kdy poslední rada je, že vždycky se to musíme ještě vyžádat. Vy jste dostali zápis z rady číslo 28 nebo kdy prostě, což je 14 dní 3 neděle, kdy už byl navržený program jednání zastupitelstva, čili s dostatečným předstihem. Dobře, v každém případě je tady... Ten harmonogram je navržen tak, že je tam rezerva pro mimořádná jednání zastupitelstva, která třeba díky dotacím na mateřskou školku budou muset být do toho ještě vložena. Ale když máme ty termíny blíže sebe, tak potom třeba nemusí být to mimořádné zastupitelstvo nastat, protože máme na programu naplánováno dostatečný počet jednání. Já bych na to zareagovala, protože ten program byl znám, to určitě ano, my jsme ho měli v radě, ale nebylo tam zmíněno těch materiálů, že jo? A to je to podstatné, k čemu se potom můžeme nebo nemůžeme vyjádřit, takže tam opravdu ten časový prostor je hodně malý. A de facto tady ten návrh, který je, tak dvakrát za sebou můžeme říct, že je mezi těmi termíny úplně ta nejdelší možná lhůta, že jo, červnem a zářím, takže já jsem určitě ten, který se připojí k tomu návrhu, aby termínu bylo více, protože jakmile opravdu uděláme tu tříměsíční pauzu a ještě v období takovémhle, kdy se může ještě o něčem významném rozhodnout, něco významné se může realizovat mezi červnem a zářím, kdyby se rozhodlo, tak ono mě potom do konce roku se takové věci dají zvládnout, kdyby měly vliv na rozpočet a zrovna tak mezi zářím a prosincem, to je úplně stejné. Tam je už 21. prosince asi 3 dny příští týden, kdy se nikomu nechtělo, takže je tam do toho roku 14. Opravdu jsou tam úplně ty maximální lhůty a já osobně bych byla ráda, kdyby jsme i třeba nějakým konsenzem se dobrali k tomu, že těch termínů bude více než těch 5 původně navržených. Protože opravdu jsou tam maximální lhůty o den, o 6 dní, než ty plné 3 měsíce. Dobře, já vidím ten problém tak, že na jednom místě jsou termíny, které vy jste předložili v pořádku, nebo protinávrh. A na druhé straně vidím, že je potřeba se zamyslet nad tím, jestli nám jednak ta frekvence zastupitelstev vyhovuje. To je trošku jiný problém, je to na jiné jednání, ale nemůžeme se to. Jestliže teda přichází materiály tak, že to někomu nevyhovuje, souhlasím s tím, aby jsme mluvili o tom, jak to bude, aby to vyhovovalo. Ale nyní řešíme termíny jednání jako protinávrh. Takže protinávrh. Já, jestli souhlasíte, bych nechal poslat o protinávrhu. Protinávrh ve věci termíny za ZFM 2016 říká, že ZFM schvaluje následující harmonogram zastupitelstev pro příští rok 2016, a to je přečtu 20. dubna, 27. duben, 29. června, 7. září, 2. listopada a 14. prosince. Odůvodní jsme slyšeli, takže kdo je pro přijetí proti návrhu? Je. A kdo je proti? Jedna. A kdo se zdržel? Zdržel se 7, 1, 2, 7. Děkuji.
Chcete tam do nějaké části toho záznamu napsat to, co řekla inženýrka Kotová o tom, že je potřeba pracovat s termíny zastupitelstva, tak jak jste to řekla? Já jsem řekla, že potřeba pracovat. Já jsem řekla, že tam jsou vlastně asi příklad o sobě, no. O ty maximálně či měsíční lhůty. To bych poprosila jenom takhle slušně, kdyby tam bylo. Tak, teď přistoupíme k hlasování původního návrhu. A já se budu. Původní návrh zní, že zastupitelstvo města schvaluje termíny zasedání zastupitelstva města v roce 2016 následovně. A to 27. ledna, 23. března, 22. června, 21. září a 14. prosince roku 2016. Kdo je pro přijetí usnesení? Kdo je proti? Yeah. A to je všechno.